Příjemný večer divákům internetové televize Cesty k sobě. Našimi dnešními hosty jsou dvě příjemné dámy z Brna, Mavadara Hofírková a magistra Rovenská. Říkám jim Marušky, protože přivezli sůl. A jak známo, sůl je nad zlato. Je to tak? Je to tak. Ale to je trošku jiná sůl, že jo? Přesně tak. Jsou to tkáňové soli, říká se jim také šislerovy nebo buněčné soli a o nich by vám dneska bychom tady mohli něco říct k nim. Já jsem sám uživatelem těchto solí a jsem jejich teda vyznavačem. Doufám, že oprávněně. Doufáme taky. A kdo to byl ten pan Šisler? Pan doktor Schissler byl německý lékař, homeopat a byl to vlastně zakladatel jakoby biochemie jako takové. Žil už v 19. století, takže vlastně s tkáňovými solemi jsou zkušenosti, teda empirické zkušenosti už minimálně jedno století nebo století a půl. A tento pan doktor se zabýval, protože po objevení buňky a vůbec účinku anorganických látek se zabýval působením vlastně minerálu na samotnou buňku, na podstatu samotné buňky. A vlastně jeho odhalení bylo, že pokud buňka trpí deficitem některého z minerálu, tak to má vliv na onemocnění nebo projev choroby vlastně kompletně celého člověka. Takže to jste museli někde nastudovat, to se někde učí na škole, nebo jak jste k tomu vlastně přišli těmi svojím? Setkali jsme se s tím na výuce homeopatie, kdy za námi na jeden den přijela paní doktorka Truplová, která tady tkáňové soli vyrábí je na Slovensku. A tam nám o tkáňových solích a jejich účincích a obecně mechanismu účinku, jak vlastně působí, k čemu se používají, tak nám o tom povídala celý den a nás to natolik zaujalo, že jsme potom jeli do Bratislavy na čtyřdenní seminář. A tkáňové soli nás natolik pohltily, že jsme se jim začali věnovat víc a víc a zjistili jsme, že tady v České republice v podstatě není nikdo, kdo by tkáňové soli jednak znal, jednak prodával, kde bychom je tady mohli získat. A tak vlastně naší snahou potom bylo dostat je sem trošku do podvědomí lidí, léčitelů, homeopatů. Je to hezká věc, je to užitečná věc a tak jsme chtěli, abys tady o tom víc věděl. Dobře, možná bude nejlepší, když to budeme ilustrovat na nějakém příkladu. Jo, například přišel k vám člověk, jo, a nemohl mluvit, dali jste mu sůl a mluvil, nebo? No, je to věc vlastně čistě přírodní. To znamená, že je trošičku individuální přístup ke každému pacientovi, ke každému člověku. Tady je několik možností, jak diagnostikovat sůl, kterou ten člověk potřebuje. Nejenom je to základním takovým vodítkem je biochemie, ale jsou zde i tvářová diagnostika, což je velmi podstatná věc. Budeme se tomu určitě ještě potom věnovat. A plus je tady ještě léčení barvami a dokonce i astromedicína, což nás taky velice zaujalo na tom. Takže po vyšetření tohoto člověka, po tom, co nám sdělí zdravotní problémy, jsme schopni nabídnout léčení buď jednou, nebo spíše i více solema. Takže řekněme váhy. Ne, to je štír. Tohle budou váhy. Tady jsou váhy. Váhy jsou úžasný příklad, protože se jedná o sůl, o překyselení, to znamená vyrovnávání pH, což je ta rovnováha, krásně to k tomu zapadá. Navíc váhy piju kafe hodně, takže potřebuju. Ale já bych uvedla třeba hned teďkom ta první sůl, ta kalifoska, ta beran. Červená barva, prostě síla, energie, začátek všeho. A je to první energetická sůl, prostě dodání energie, síly, jaro, příroda, jo? Vznik všeho. A u každé soli se takhle můžeme bavit, co to přináší a jak to koresponduje jak s barvou, která na té soli je uvedená, tak i s tím astrologickým znamením.
Takže řekněme si, ty soli jsou nezbytnou součástí buňky, ať už lidské nebo zvířecí, že? Ano, v podstatě se jedná o 12 anorganických solí, které se běžně vyskytují v našich buňkách, v našich tkáních, zkrátka v našem organismu. Tudíž jsou pro naše tělo vlastní. Není to nic cizorodého, co dodáváme do organismu. Jsou připravené do takové formy, aby buňka nebo tkáně byly schopny využít. Což je hodně podstatné, protože když si vezmete, ať už třeba nějaký obecně minerál nebo nerost, a třeba ho rozdrtíte, vyrobíte z toho tabletu, tak to zkrátka nesplňuje tu správnou funkci. Ono se to do té buňky, do těch tkání stejně nedostane. Takže proto vlastně tady buňkové nebo tkáňové soli jsou připravené, ono je to napsané i na těch baleních, D3 až D12 triturací, která umožňuje, aby právě anorganické soli byly vstřebatelné tkáněmi a buňkami. Takže v tom je to pravé kouzlo. Dobře, řekněme si, tak opravdu člověk k vám přijde a má nějaký problém. Uh-huh. Takže vy se mu podíváte na obličej a řeknete, jo, tenhle alkoholik potřebuje nějakou sůl. Tvář nám určitě napoví, ale prvně si ještě prvně popovídáme s pacientem, než jenom, že bychom ho koukli a mezi futrama bychom mu dali tkáňovou sůl. A snažíme se rozklíčovat příčinu, proč vlastně jeho potíž vznikla, od čeho pramení. Každá nemoc má svoji příčinu, například, já nevím, někoho kolena bolí, že celý den klečí, někoho bolí, že zkrátka má problémy s chrupavkami a je také důležité zjistit třeba, jak se stravuje ten člověk, jaký má životní styl, jako přistupovat k tomu opravdu jako k celku a nejenom, když jsme u toho kolena, tak jenom to koleno separovat, tak jak tomu bývá třeba na ortopedii a vzít jenom v potaz ten jeho problém, ale ne člověka jako celého. Takže je potřeba udělat si takovou skládačku a v podstatě takovým rozhovorem, někdy příjemným, doufám, že většinou příjemný pro klienty, pro pacienty, a tak se snažíme zjistit, od čeho vlastně ta nemoc vznikla, od kdy ty potíže má, s čím souvisí, jak vypadá celý ten průběh jeho onemocnění a od toho potom vybíráme, která sůl nebo která kombinace solí by byla vhodná. A ta tvář nám k tomu potom ještě dopomůže, to už je taková ta třešnička na dortu. A můžou se kombinovat, nebo může ten člověk brát třeba 2-3 soli najednou? A dokonce je to ideální, protože jedna sůl nám většinou nepokryje zdravotní problémy. Ještě bych dodala jenom k té tvářové diagnostice, tam opravdu je vidět až dlouhodobý nedostatek této soli. Buď akutně u dětí je taky možné rozklíčovat podle některých znaků, ale jinak je to dlouhodobý nedostatek. A velice se, nebo je většinou velice důležité k jedné soli ještě přidat nějakou druhou, případně i třetí. Můžeme klidně brát i 3-4 druhy najednou. Vůbec to není problém, naopak nám to zrychlí vyřízení tady těch vyřešení těch zdravotních problémů. Je to doplňkový prostředek nebo hlavní léčebný prostředek, čili řeknete tak, tady dostane homeopatika nějaká a k tomu soli, nebo stačí, že bere ty soli samostatně? Může být i tak, i tak. Můžou soli se brát samostatně, můžou se brát v kombinaci ať už s homeopatií, s klasickou léčbou, s fitoterapií, dá se to opravdu kombinovat s ostatními léčebnými metodami. Tady ty tkáňové soli jsou vhodné jak pro těhotné, pro nastávající maminky, tak i pro malé děti. Jednak z toho důvodu, že jsou to minerály, které jsou tělu vlastní, tak jak už jsem říkala, ale také z toho důvodu, že jsou právě tady v těchto jemných dávkách, které jakoby vyrovnávají hladinu minerálu v buňkách, že tam nedochází ani k přebytku, ani k nedostatku. Takže nejsou zátěži pro ten organismus. Čili vlastně jako přírodní prostředek působí dlouhodobě, jemně a dlouhodobě nezatěžují játra, tak, bydliny. Tak, tak. Je vhodný i pro diabetiky, není tam ani cukr, není tam ani laktóza, jako nosná část té tablety, takže opravdu jsou vhodné pro každého. Rozhodně bych řekla, že není možné to nějakým způsobem předávkovat.
tím, že je to věc, která tělu vlastní a je to ještě v takové velikosti a podobě, že se to dostane rovnou do buňky a tím pádem je schopná ta sůl i takovým zdravým způsobem se z těla dostat ven. Takže se nám nikde neukládá, nemusíme se bát nějakých nežádoucích účinků v žádném případě. Zřejmě ve světě je to asi rozšířené. Tak, přesně tak. Hlavně v německy mluvících státech, když řeknete tkáňové, buňkové soli, Schisslerovy soli, tak v podstatě každý je v obraze a ví, o čem je řeč. Stejně tak v Anglii, já bych řekla, že opravdu všude, s výjimkou České republiky, že tady, když jsme řekli tkáňové soli, tak se nás opravdu ptali, jestli jsou to soli do koupa, nebo jak se vlastně používají. No tak by to šlo nedat do vany. Dají se použít i zevně, pravda, ale hlavní způsob podání je takový, že se nechávají, jsou to pastilky nebo tablety, že nechávají se rozpustit v ústech. Střebávají se při sliznice, podobně jako homeopatika. Takže vlastně děti mají bonbon, nebojí některé se toho. Některé to tak vnímají, ano. Mají příjemnou chuť, takže opravdu to vnímají spíš jako pamlsek, ale takový zdravý pamlsek. No, paní Mavadara. Používá i pro zvířátka, že jo? No jistě. Pro zvířátka ideální, pro pejsky skvělé, vyzkoušené. Podání je několika způsoby, může se to třeba i rozpustit do vody, ale pro mě je takové nejpřijatelnější a dá se to krásně naučit, rozdrtit na prášek, nechat na ruce a nechávat slízat, aby potom byl čas, aby se to vlastně v té tlamě rozpustilo. Případně štěňátka, úplně stejně jak miminka, zase rozdrcený prášek a dává se třeba zaret za žgraničku a vlastně se to vstřebá velice rychle. A jako jak děti, tak zvířata jsou neskutečně nastavené tady na ty přírodní věci, takže si myslím, že ten účinek je tam nádherně vidět. Takže pejsek přijde, řekne, jaké má problémy a vy mu dáte sůl. Páneček řekne, jaké má. Páneček. Nebo panička, že? A určitě a zkušenosti máme s tím velice pěkné. A teda jenom psi nebo třeba řekněme, můžou se na nás dívat nějací ekozemědělci, že jo? Kteří nechtějí dávat svým kravičkám penicilin, antibiotika. Určitě je to možné, ale pro velká zvířata by opravdu bylo nutné velké množství toho. U koní jsme to taky zkoušeli, ale tam opravdu je několikanásobná dávka. Mm-hmm. Takže nejlépe, nejideálnější pro domácí mazlíčky. No ale zase, vemte takový mazlíček domácí, ten kůň třeba stojí půl milionu. Mm-hmm. Takže... Proč ne? Určitě i ty velké. Mm-hmm. Takže než koni to pomůže, to pomoci koni, ale chce to velkou dávku. Přesně tak. A když na to někdo má, tak může to dopřát i koníčkovi. Jo. Vy jste říkali o té astromedicíně a říkali jste o barevné aurasomně, že jo? Jak to spolu souvisí? Ty barvy odpovídají nějak... Barvička. Já nechám slovo tobě, to je odbornice. Já jsem právě chtěla říct, že přiřazení barev k Schisslerovým solím vlastně bylo daleko dříve, než vznikla aura soma. To už bylo vlastně těsně po Schisslerovi i ta astromedicína a aura soma byla až hodně po té době a i taky nádherné, jak nám to s tím koresponduje, jak se to krásně potkalo, tyhle dvě metody. A vlastně vidíte, jakoby barvy duhy spektra, což není taky náhodné. A každá ta barva, kdo zná auru somu, tak určitě si odvodí i sílu té barvy a vlastně působení této barvy. Ale můžu říct, že i lidé, kteří auru somu vůbec neznají, třeba zrovna děti, jsou tak nádherně nastavené na výběr podle barvy a vyberou si to opravdu jenom intuitivně, že se jim ta barva v nějakém době líbí a pak člověk kouká, že je to opravdu sůl, kterou to dítě potřebuje. A teď mě napadlo i k té astrologii, je strašně zvláštní to, že nemusí si pacient vybírat sůl, která je přímo jeho astrologickým znamením. Vybírá si sůl velice často podle období, kterým prochází, to znamená, teď vlastně končí štír, že začíná střelec a hodně teda si děti intuitivně vybírali tyrkysovou teď, což je zrovna štír a přecházíme do střelce.
hodně to s tím souvisí, jak člověk bude, má nějaké praktické potom zkušenosti statisticky. Úžasně, jsou tam dvě soli, které pracují s vodou. Tyto soli nemusí být vyloženě třeba na jaře, ale ve chvíli, kdy jsou nějaké dlouhodobé, škaredé počasí, vlhko, deště, tak tyto dvě soli taky jsou velice často potom užívány. Já jsem dokonce zaslechl, že v kombinaci těchto preparátů jde dokonce i měnit osobnost. Nejenom teda fyzický stav toho člověka, ale že třeba, já nevím, muž, který má takové ženštilé způsoby, tak díky této kombinaci o ty způsoby přijde. Je to možné, že to mění? To bych až tak netvrdila. Určitě soličky ovlivňují nejenom takovéto hmotné tělo, fyzično, ale určitě mají vliv i na naši dušičku, takže i nejrůznější psychické trampoty, které nás potkávají, tak lze řešit pomocí tkáňových solí. Ale zrovna ten případ, co jste říkala. Já ještě si můžu, pardon, na doplnění. Mně se hrozně líbí, že tkáňové soli tím, že se dají opravdu kombinovat s jakoukoliv léčbou, tak potom je nádherně vidět, jak se každý směr, ať už přírodní alternativní medicíny, jak se potom přesně protíná v určitém průsečíku, jak se to skládá opravdu, jak nádherná mozaika. A že ať už se jde na to z oblasti tkáňových solí, z oblasti homeopatie, z oblasti fytoterapie, tak jako vždycky důležitý je ten výsledek. No, nepochybně bude pro diváky důležitá informace, jak jsou tyto soli drahé, protože většinou to, co není v obchodě, tak bývá většinou takové ty cifry začínající, končící třema či čtyřma rolama. Tak to můžeme ubezpečit, že tady ne. Tady u tkáňových solí jedno balení stojí 340 korun. A je to v podstatě dávka na 3 měsíce. Je tam 180 pastilek. A záleží zase, jak často se podávají. Doporučená dávka je 2x denně, takže při tomhle dávkování vystačí na 3 měsíce. Používají se nejenom u chronických problémů, ale hlavně také u akutních. Takže tam potom se užívají třeba po hodině nebo i po 15 minutách, třeba v případě vysoké horečky nebo krvácení. Takže tam potom samozřejmě jako ta doba se adekvátně zkrátí. Jsou návykové? Ne. Škoda, pokud to berete jako kokingo pro děti, tak si proto potom chodí opravdu často. Takže když to vezmu, je to jemná, šetrná léčba, přírodní, ano. A v podstatě zadarmo. Tak záleží, pro koho zadarmo, ale nejsou to ty cifry, jak jste říkala. Je teda pravda, je ideální, když se začne s daleko větším dávkováním, aby jakoby to tělo naskočilo, aby jako to rychleji proběhlo. Takže ze začátku ty dvě málo, možná by to chtělo jako by aspoň třeba teď 4-5 pro začátek, to určitě. A co prevence? Řekněme si, já nevím, blíží se chřipkové období, šáhnu po soli. Může. Jestli chceme přímo tady na toto období, tak můžeme doporučit jednak tady magentu, je to v podstatě železo, zvyšuje obranný schopnost organismu, zvyšuje imunitu, je to hlavně vhodné u malých dětí, takových těch školkových, které každý 14 dní začnou trpět ať už rýmečkou, potom kašlíkem. A další z takových osvědčených solí, které jsou teď vhodné na zimu, tak je a tady ta kalimur, my jim říkáme takhle zkrátka, ale kalium muriaticum. Je to velice dobrá tkáňová sůl na dýchací systém, ať už horní, dolní cesty dýchací, v podstatě, které jsou spojeny s tvorbou bílého hlenu. Takže takové to zahlenění, zduření sliznic. I ty sliznice posilují, takže zase zvýšení odolnosti teď na podzim, na zimu. Tak bych měl spíš takový osobní prozbu, protože jsem si všiml, že jedna z civilizačních chorob je štítná žláza. Na štítnou žlázu nemáte něco? A štítná žláza je spojená tady s korálovou natrium sulfuricum. Takže máte. Ale. Budu vás zkoušet, na co nemáte. Ale. Zkuste. Takže tkáňové soli jsou na všechno trápení. Určitě nevím, jestli na všechny. No rozhodně
protože jsou to tkáňové soli, tak máme vždycky určitý počet soli třeba na vyloženě jako jaterní, některé vyloženě na nervový systém, je jich tam taky více a zase potom už záleží na těch jemných detailech, co přesně v tom, na tom nervovém systému nebo co chceme řešit s těmi játry. Takže de facto to pokrývá, protože pan doktor Schisler se právě snažil o to, aby zavedl nějaký systém, který by byl velmi jednoduchý, přijatelný pro všechny a vlastně by pokryl tady ten největší rozsah těch problémů zdravotních. Takže já si myslím, že určitě s kombinováním těchto 12 můžeme pokryt spoustu věcí. Jako. A oficiální medicína bere to jako lege artis? Musím říct, že i řada lékařů, třeba nehomeopatů, tak začíná tkáňové soli používat, protože ten systém je velmi přehledný a jednoduchý, což je přesně to, co v ordinacích potřebují, že tam opravdu není čas, aby se s klientem vedl hodinový, dvouhodinový rozhovor. Musím říct, že ano, že opravdu i z řad lékařů už jsou zájemci. Pokud o tom ví. Pokud to znají. A v tom civilizovaném zahraničí? Tam bych řekla, že ta seznámenost s tkáňovými solemi je daleko větší. Nevím, neznám z praxe, spíš jenom takhle z odposlechu vždycky od známých, co někde byli, tak tam opravdu, když se řekne Schislerova sůl, tak je to u nás známé, jak, já nevím, když se řekne třeba Celaskon, jako každý ví, o co kráčí. A to první vyšetření, když k vám člověk přijde poprvé, trvá někdo hodinu, půl hodiny, hodinu, dvě hodiny? Tak záleží samozřejmě problém od problému, ale tak průměr asi, já nevím, 20 minut. Tam samozřejmě záleží, jestli je to opravdu jenom něco akutního nebo něco chroničtějšího, jestli je to na úrovni fyzické nebo potom případně i duševní. Někdy je potřeba sáhnout třeba nejenom po tkáňových solích, ale třeba i po homeopatii. Takže já říkám, na každý lék je potřeba, nebo na každou nemoc je potřeba dívat se z jiného úhlu pohledu, nebrat to podle stejného měřítka. A kdybych chtěl jít k vám do učení, co bych měl pro to udělat? Tak kromě toho, že byste nás navštívil, tak bychom vám navrhli projít kurzem čtyřdenním, který my máme asi dvakrát do roka. Stojí to určitě za to, protože o každé soli je věnováno jako minimálně 2-3 hodiny, protože o každé se toho dá velice mnoho povídat, plus všechny naše zkušenosti, zkušenosti těch před námi. A po tomto absolvování se stáváte velkou rodinou naší tkáňových solí a můžete se zabývat dál jak informacemi o tomto produktu, tak prodejem, tak užíváním. Já mám výhodu, že já umím brněnsky, takže... Jo, tak si rozumíme, přijet. Já si říkám, že si rozumíme. Budete vítaný. Říkáte, můžete mluvit 2 hodiny, tak zkuste aspoň 5 minut. Dobře. O těch mojich váhách. Tak váhy jsou mě blízké, protože i já jsem váha. A tato... To jste krásně chytli. Takže... To se vám potom dobře povím. Tato sůl, natrium fosforikum, je tkáňová sůl. Tak jak když si představíte váhy, které vyrovnávají, tak tady tato sůl nám vyrovnává acidobazickou rovnováhu. Upravuje nám pH v organismu. Je to teď takový, jak bych řekla, trend současné doby, jak jsme hodně ve stresu, jak jsme ve spěchu, tak bohužel naše těla tím trpí. Reagují na to překyselením a to se zase odvíjí celá řada dalších zdravotních problémů. Takže tato sůl je velmi často užívanou solí. Musím říct, že velmi oblíbená. Hlavně princip spočívá v tom, že vyrovnává pH organismu. S překyselením organismu potom souvisí celá řada zdravotních problémů, ať už jsou to problémy na úrovni trávicího systému, jako je pálení žáhy, jako jsou vředové onemocnění žaludku, jako je zvýšená plynatost, potom mykózy, to už se netýká jenom trávicího traktu, v podstatě kdekoliv na těle. Potom samozřejmě problémy, které se potom týkají vyloženě ledvin, protože obecně vlastně na hlídání acidobazické rovnováhy tak mají velký podíl ledviny, takže tato je sůl, která má velký vztah právě k ledvinám.
Říkám, dalo byste tady o tom povídat opravdu hodně, hodně dlouho. Řekněme si, že dneska vlastně, jak si říkám, objevili lékaři a věda by byla, že největší problémy u lidí jsou paraziti, překyslení organismu, že jo? Na paraziti něco, na překyslení máte teda tady tohle. Řekněme si tak i třeba, jak věk pokročí, tak lidem řídnou kosti, tak je to na to dobré? Určitě, tam bych zase vybrala samozřejmě jinou sůl, ne tady tu zelenou, ale šáhla bych tady po té královské modré, Calcarea fosforica, která ovlivňuje metabolismus hlavně týkající se kostí, pohybového aparátu, takže přesně řídnutí kostí, tak je taková hezká indikace na použití tady u té solíčky. A jestli se můžu do toho vložit, když už jste mluvil o těch parazitech, tak to je jedna ze základních solí, protože tím, že upraví vnitřní prostředí, tak tím parazitům už se tam tolik nedaří. Takže, že jste je zmínil, tak určitě tuto sol k těm parazitům taky bychom dali. No a možná je zase tam kombinace těch dvou, že vlastně ten člověk, když, já nevím, pije kávu, tak učerpává vápník z těla, ne? Tak. Takže mohly by se tyhle dvě soli doplnit, takže? Možná, většinou ano, kombinují se, není problém kombinovat třeba 3-4 soli. Potom, když už třeba u starších lidí nebo u těch, kteří by potřebovali víc těch tkáňových solí, tak potom ještě existuje směs všech 12 solí, ta je tam úplně na krajičku pod názvem Biokomplex. A je to vlastně směs tady těch 12 tkáňových solí, 12 minerálů, takže tam je všechno naskládané 12 v jednom, jak se říká. No tak doteďka jsme řešili to těličko. A co dušička, co když k vám přijde nějaká hysterická žena nebo vzteklý muž, že dejte mi něco na to vzteklýho. Tak pokud je žena hysterická, tak tam to hodně souvisí. Tohle, že jo. Ne, na druhé straně to. Tak tam to právě hodně souvisí s tím, že jí většinou chybí energie. Ona většinou bývá vzteklá a hysterická proto, že už nemůže. Většinou jsou to maminky právě na mateřské, kterým už se baterky úplně vybily a už se cítí doma frustrované a bez energie, takže potom si to zkrátka vybíjejí někdy bohužel i na těch nejbližších, ač nerady. A takže pro ně potom tady tato solička červená, která je, tak jak Iva říkala, takový ten zdroj energie. Plus pro staré lidi, určitě. A pro staré lidi, určitě. Je to takový života budič pro starší lidi. I pro takové ty bolesti nohou, když třeba nemůžou už sejít ze schodu, bolí je nohy, cítí se unavení, mají takové ty myšlenky temné. Tak na to všechno tady ta červená, to je znovu tak jako rozáří, tak jak ta červená barvička je zářivá, tak. Tak už vím, co potřebuju. Ne to zelenou. Jako maminka na mateřské, jo. Já jsem právě chtěla zmínit, že samozřejmě i takové ti lidi v tom uvíznutí už v takovém tom svým biznisu a tak dále a takové ty nemoci z vyhoření a tak dále, takže to je sůl, která pokrývá spoustu jakoby pacientů. A teď ještě jako záludnou. Třeba podpora pro meditace. Je nějaká sůl na meditace? Jako přímo na meditace? Tak. Já bych řekla, že obecně to tělo musí být tak harmonizované, aby se každý cítil dobře, aby se dokázal sklidnit, aby našel tu svoji podstatu. A k tomu, jestli mu pomůže červená nebo zelená nebo modrá tkáňová sůl je... Pokud se mu líbí barevně a má k tomu jakoby intuitivně by si ji vybral podle barvy, tak si myslím, že mu v každém případě pomůže. A jenom bych chtěla říct, že vlastně tkáňové soli nám pokrývají hlavně fyzické tělo. Takže pokud to fyzické tělo nám dají do pořádku, tak pak už samozřejmě jsme otevřeni nějakým prostě jakoby duševním klidu a tak dále. No a ještě jedna věc, protože dneska pomalu každý zápasí s obezitou, kromě vás dvou. Co na to berete? No já si myslím, že já snad asi beru všechny možné soličky. Podle toho, jak se cítím, co třeba zrovna trápí, nebo jak se cítím unavená, nebo naopak nabitá. My to máme výhodně, že přijdeme si do poradny a zobeme si. Jo, od rána, co tam jsme, tak... Už vám, proč to děláte. Ale určitě proti obezitě zase proč, jak,
A třeba někdo má chuť na sladké. Zase jsme tady u této. To největší je takovej ten, ti milovníci sladkého, dobrého jídla, špatně se stravující, s nedostatkem pohybu. Řekla bych, že jedna z nejzákladnějších. Pokud je člověk třeba, hlavně ženy třeba zavodněné klimakterium a tak dále, tak aby se zbavili vody, je přelečený jater, to je nadsulfka, že detox vlastně vody, která vzniká metabolismem a odvod s toxínama z těla. Tam u toho se teda taky docela zhubne, to mám vyzkoušené. Jo, ale to jde opravdu o vodu. Ještě nějakou... Na obezitu nebo na něco jiného? Na co, čemu tak, kdybyste přiblížili, aby lidé, kteří se dívají, měli tak představu, jo, třeba tahle, ta je na tohle, to. Řekla bych, že třeba jedna z nejlepších soliček je magnézium. Hořčík zná kde kdo, vědí, na co hořčík je, ale tato sůl se nám velice osvědčila. To je sůl takového relaxu, uklidnění, uvolnění svalů a nervů. A je to i sůl, která velice pomáhá proti bolestem, zejména proti migrénám. Pokud se to podchytí velice brzy nebo zavčasu, a ještě tady je krásná věc, že se to může akutně třeba 5 pastilek rozpustit v horké vodě a vypít, takže ten efekt je velice rychlý. Tak pro tuto sůl se nám vrací hodně, hodně lidí s bolestmi hlavy, ale to jsou bolesti všeho, i svalu a nervu, takže to je takové to celé uvolnění, relax, to mám ráda. To je dobré. To je tím, že hořčík znají všichni, magnézium nikdo. Asi tak, no. Asi to tak. Tak ještě zmíním, pardon, další ještě takovou sůl, která je hodně oblíbená, tak je právě tady ta magentová ferfos, zdroj železa. Je oblíbená hlavně u nastávajících maminek, které často trpí anemií, a stejně taky u malých dětí, které často bývají nemocné, o tom jsem tady mluvila. Tak to je taky taková velmi oblíbená solička. A nebo pro Pražáky, protože tady sem tam potkáme kyslík, tak aby to žilo. A kysličení, ano. Tak jestli ještě můžu takhle z dalších, tak tady vyberu ještě do řady tady zlatou, kalk flor. Jedním slovem elasticita, ať už elasticita vazů, šlach, kůže. Já bych řekla, že i pro ženy z takového toho kosmetického hlediska, tak je velmi zajímavou solí na správnou elasticitu kůže a tím i krásnou pokožku. Protihulky, ano, aby měly krásnou elastickou kůži na bříšku po těhotenství. A zase, jako jak ono to souvisí to tělo s tou duší, že jo? Tak může třeba, když někdo nějaký zatvrzelý a nechce měnit názory, může tato sůl i v tomhle pomoct? Tam bych spíš asi šáhla po homeopatii. Nebo po palici. A jak u koho? Takže by šla potom víc do hloubky. Já bych řekla, že tkáňové soli opravdu spíš souvisí s tím fyzičném, ano, ty bolavé dušičky taky, ale spíš tak jemněji, že homeopatie potom jde víc do hloubky a víc cíleněji. Čili ideální homeopatie s doplňkem? Tak já dělám homeopatii, tak mluvím o homeopatii, ale pokud dělá někdo jiné metody související s úpravou duševního stavu, s energetickou bilancí, tak dá se samozřejmě použít jakákoliv jiná metoda. Tak nám řekněte nějaký takový homeopaticko-solní případ. Co se tak krásně prolíná. Co je hodně podobné, tak je třeba tady ta fialová natrium muriaticum. Pokud se vezme tkáňová sůl, na co vlastně je určená, tak je to obecně hospodaření s vodou. A dá se použít na případy, kdy je tekutiny v těle hodně, nebo naopak tekutiny v těle málo. A když je hodně, jsou takové ty vodnaté rýmy, nejrůznější vyrážky, kde je vodnatý obsah, anebo zase naopak, když té vody je málo, takové ty suché sliznice, suché ekzémy, suchá pleť, suché oči. A právě ta tkáňová sůl, ona má i trošku vztah k tomu našemu energetickému tělu. Pokud někdo má takové ty správné chmury, ranní debky, tak je to přesně tkáňová sůl pro něj. A právě v korelaci s homeopatickým lékem, tak když to vezmu z hlediska homeopatie, tak
tady právě je taková ta deprese, to osamění, lpění na něčem, co v minulosti se stalo a co už prostě podle toho dotyčného už nelze vrátit, nelze změnit, takže tam je takové to hezké propojení, jak se to prolíná. Ano, vlastně tady ty tkáňové soli jsou v homeopatické potenci D6, to znamená, že je tam jak ta hmota, to fyzično, tak je tam i právě ta energie, ta informace. Ta informace je jednak k tomu, aby ty buňky, které přijímají anorganické soli, tak aby se naučily vstřebávat potom i tady ty minerály z potravy. To znamená nejenom to, co je tady v těch pilulkách, ale i z jídla, z pití, z ovoce. Ale... No to je hodně důležité. Ale jestli můžu, abych to doplnila, že by se neměly tkáňové soli plést z homeopatie. Homeopatie je na základě úplně jiného principu. Takže není pravidlem, že bych dala homeopatikum a k tomu stejnou sůl. Jo, homeopatikum dávám na základě principu, že léčím podobné podobným, kdežto tady se dívám vyloženě na fyzické symptomy. Jo, takže můžu dát klidně k nadmůrce homeopatické, můžu dát jakoukoliv jinou sůl, nemusí to být zrovna fialová. Vy máte poradnou ordinaci v Brně, že jo? Můžete říct, kde tam? Máme ji na Horáckém náměstí v Brně, Brno-Řečkovice. A kdokoliv by měl zájem se za námi zastavit, tak samozřejmě rádi uvidíme, rádi pomůžeme. A víc informací o nás naleznou na našich webových stránkách. Ty budou v podtitulkách tam. Budou. A můžou vám lidi i napsat třeba? Ano, ano. Často píší, často se ptají, když si třeba nejsou jistí s výběrem tkáňové soli, tak napíšou, rádi poradíme. Někdy posílají i fotky třeba nejrůznějších exémků, kdy není možné takhle na dálku jenom podle popisu poradit, tak pošlou fotečky. Snažíme se to rozklíčovat. Naše tělo, jo? Naše těla jsou natolik chytrá, že i třeba před vypuknutím teda na nemoci, tak už nám naše organismy napovídají, že něco není v pořádku, takže měli bychom být velice intuitivní a naslouchat tomu, co nám říkají. A často se také podívat do zrcadla, protože i naše tvář nám ledacos napoví. Ať už jsou to nejrůznější vrásky, zbarvení pokožky, zbarvení kruhu pod očima, jestli je do fialová, do hněda. Už to nám opravdu napovídá o tom, co nám v těle chybí. To by byl bludný kruh. Podívám se do zrcadla, dostanu depresi, vezmu si A tak, když se uvidíte špatně, tak vždycky vám zabere určitě tady ta první, protože to je opravdu ztráta. Nejdřív si je vzít a pak to nebo to je ještě lepší. Takže já vám děkuji za velice příjemné povídání, za hojnost informací. Mě vždycky potěší, když existují věci nebo léky, které pomáhají a není ti člověkový kapsu a opravdu fungují. A dostala se nám dneska opravdu odborného výkladu, takže děkuju. My děkujeme taky. A s našimi diváky se loučím zase někdy. Naschledanou. Naschledanou.